pondělí 20.12. jak jste měli uměli v kalendáři. Je něco po 6. hodině a já jsem vstal teďka jakoby, jak se to vezme. Akorát takovou smutnou zprávu. Měl by si jít učit zemák a vůbec se mi do toho nechce. Takže já si ho teďka vytáhnu. Vy jste to viděli. Bude snad dokopy k tomu, musíte nějak přečíst. Mám tu zemák. Nalistuju si. Zápis. Rasy, jazyky, národy a náboženství světa. A začnu si to číst. Jop. A je zatím čas. OK, čau, já jsem Deli. Mě byste náhodou nevěděli. Nebo jsme spletli s Ondrou. Je asi 6:30. Měl jdu teďka na autobus, co jsem vůbec nečekala, když jsem vlezla z baráku, že sněží. Takže je to takové trochu nemilé zjištění. O p***u. Takhle. Doufám, že se v tu školu s autobusem společně přežijem. Ne, co jsem chtěla říct, já jsem chtěla natáčet už ráno, ale jako se nevypadala vhodně k natáčení, tak jsem se rozhodla na to vykašlat. Takže natáčím až teď. A je mi zima, tak se asi uvidíme pak dnes, nebo že to v ruce je mi zima už. Tak čus. Tak je 6:50 a já se vám to pokusím říct. Náš dnešní plán kinda, jako by můj a i náš. Myslím, že teď jdu babice, pak jdu do školy, že jo. Končíme po 6. hodině. Její. Ale po škole se stavím ještě do zásilkovny, protože mi přišla vánoční čepička. A taky mi přišla barva na vlasy. Ano, to, co plánuju už od září s Ondrou, že se o prázdninách obarvíme na barvu jednu. Nebudu se barvit na tu barvu, protože přes maminku to úplně neprošlo, takže dáš se nejdřív tuhle a pak se může přebarvit takhle třeba. Je to ale smívací barva, co už. Ale tak lepší než nic. Takže tak. Dneska pro vás už Vánoce byly, takže opožději ještě Merry Christmas, celé Vánoce všem. My jsme to myslím v pátečním vlogu i přáli. Otázka, kdy ten páteční vlog vyjde. Cover už byl hotový, ten už jsme taky mohli určitě slyšet. Předpokládám. Potom se z něj babice zbalcázal slunkovny, vlastně se ho půjde zase k babice. A pak na 5 jdeme s Ondrou do kina na Spidermana. Vlastně tam předchozím jsme byli 2 roky zpátky, 2019 v létě, 12. června, více, jestli se nepletu. Myslím, že 13. byl ten koncert Markusa Martinuse v Slavkově u Brna, kde jsme byli. A myslím, že 12. jsem byl v tom kině, že nás tam jeho ségra prostě poslala. Ej, zajděte se do kina. Co dělala ona, nevím, tak můžete se zeptat Ondry v chatu nebo v komentářích, hej, co dělala tvoje ségra během toho, co jste byli v kině. Můžete se Ondry zeptat. To je v klidu. A my... Už mě mrzne ruka, ale nevadí. A pokud mě to stihnu, tak tak domů musím. Už tak ale jdeme dřív. Takže tak. Takže uvidíme se nejspíš po škole, nebo možná ještě před školou. Čus. OK. Je 2:45. Já už tady jdu ze školy. Teď jdu do té zásilkovny. Je zima. Tak se vidíme pak. Takové 3 malé balíčky, no. Ono nás sněžilo. Počkej, to na výšku půjde bylo. Dobrý den, jsem Ondřej a tady je Elina. Oh no. A jdeme na Spidermana. Jdeme na pavouka. Ano. Kolik je? Nevím. Asi 4 hodiny. Počkej, bych ne, já tady uklouznu. Bude to tady taky, že ved. No, takže Nelly tady právě pije Ondrášovku. A my jdeme na Spidermana, jak už jsem říkal. My jsme taky koupit diska, abychom měli dobré místa a pak si zase půjdeme sednout na Steven. Ano. Okej. Okay. Můžeme si tím sám asi nic.
Měl sedět vevnitř, tam jsou židle, vole, na co mrzlo venku. A ty proč mu tam seděli hodinu? Ne. Můžeme se projít. Takže. Kiss my ass. Já nemám co říkat. Vždycky si musíš něco vymyslet. Vykládej. Musíš si vždycky něco vymyslet. Co jsi dělal dneska? Jsem ve škole, pak jsem šel domů, tam jsem spal a... A já to tady. Pak jsme šli ven. Tady je nová lavička, tak... Tady je nová lavička, tak já ji tady vyzkouším. Jestli dobře drží. Musíš zatočit z výšky, víš? Jestli dobře drží. Jako když točíš takhle, tak asi možná podobně. Je taká stabilní? Pojď taky zkusit, Nelo. Ona mě nemá ráda. Otří si tu prdel. Okej, okay, já tu čekám před kinem. Protože Ondra si tam šel originálně prohlížet obrázky, místo toho, aby jsme se šli koupit předem lístky. Mě je tam toho debila. A na to jdeme. Yes. Spiderman. Spiderman. Bejte nám zvýšenou osobní hygienu, takže ty přijdeš do kina a vyčistíš si zuby, že to je jasné. Dobro. Já prostě musíš dbát na osobní hygienu. Jo, nejlepší si ještě umíješ vlasy, jo, ale... Ještě musím jít celá sprchovat. No, to taky. Respektuji to pokyn a doporučení personálu, chápem, že jo. Neustále si chraňte nos a ústa rouškou. Nemám rouškou. Respirátor. On nemůže do kina, nemá roušku. Jak pošte hloušky, tak vypadá úplně nejsou hloušek. Dodržujte odstupy, takže Ondro, 2 metry, jasný? To je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest kachlíček, aspoň. 7. 8? Dobře. Takže každý budeme stát u jednoho východu. A ty lístky si koupíme jak? Nevím. Jahou. Jdeme, čau. No. Asi můžeme jít pokyně. Teďka běžíme tady z Nelly na autobus, což je Nelly mohla jít domů. A jakoby trošku nám nasněžilo, takže trošku jakoby musím jít po trávě. Protože tráva nenamrzla. A ono jak si jít po ledu není úplně bezpečné, když ještě spěcháte. Takže film hodnotím velmi kladně. A teďka se s vámi rozloučím, bo začíná fukat, vy nezde uslyšíte. Čus. Čau. Narazil jsem domů právě před chvilkou. A jakože pořád to zpracovávám nějak. A už jenom tohle, že to jako musím zpracovat, tak o tom filmu svědčí, myslím, že hodně. Protože to bylo fakt jako hustý. To jako nejde slovy popsat, takže já vám nebudu spoilovat, že logicky. Já sám bych byl nerad, kdyby mi to někdo vyspoiloval. Když mi by to asi nějak jako nedošlo, kdyby mi se včera někdo něco řekl, že tam něco takového stane, jakože tam třeba, řekněme, že tam třeba spadne banan z toho, tak já si to nedokážu, tak já bych si to nedokázal asi spojit, protože já jsem tě Spider-Man předtím moc neviděl. Jsme byli vlastně akorát s Nelly před 2 lety na tom, co vyšlo před těma 2 lety. A teďka jsem byl na tomhle. Nelly toho má za sebou víc, ale já jsem toto. Takže já to jakoby vidím tak, že já přes svátky to asi budu chtít nějak dokoukat. A protože co jinak chcete přes svátky dělat, jo? No a jakože... Tam se mísilo tolik pocitů, tam prostě... V jeden moment to byla prostě radost. V jeden moment strach. V další moment to byl smutek. Z nějak bych popisoval v hlavě. Ale ne, v hlavě nepopisuju. Popisuju Spidermana. A jakoby, kdybych to měl bodově ohodnotit, tak jelikož u mě nemá jakoby tento film úplně moc velkou konkurenci, tak už jsem viděl akorát toho předešlého Spidermana.
A ten byl taky dobrý, ale myslím si, že ten ve mně nezanechal takový smíšený pocity. Zanechal ve mně hlavně půlku filmu prakticky prospanou s bolestí hlavy, ale to je jedno. To nebudem komentovat. No to byl nějaký jiný film, já už nevím. No ale... fakt, jako kdybych to měl budově ohodnotit, tak... To snad jako možná ani nejde. Já nevím, ty vogo, jak bych to mohl. No prostě super to bylo. Doporučuju, běžte na to do kina, jestli můžete, jestli máte tu možnost, jestli chcete. Jasně, je tam důležité mít ten zájem o to. Jo, já jsem do toho kina šel hlavně s tím, že jsem byl na tom předešlém díle. A že bych jako, když je ta možnost, takže půjdu, že jo. Takže jsme šli. A nelituju toho. Já to jednoznačně nelituju, jsem za to rád. A věřím, že fakt jako to ve mně bude ještě dlouho žít. No a jestli za nějaké další 2 roky bude možnost jít znova, tak myslím, že rozhodně půjdeme. Fuh. No, takže tolik asi k mému dnešnímu zážitku z kina. Já do kina jako chodím fakt jen tak jako příležitostně, no. Není to zase jako jednou za rok, ale když fakt prostě něco pořádného. Takže tak. A už jsme se tady domluvili, že bychom mohli do kina jít v únoru na té Sestry Bambitky 2. Tam viděli ten plakát, tak jsem říkal, že ej, od 10.2. tak poběžíme hned, že po té Sestry Bambitky to je moje dětství toto. To opravdu toho nemá prostě nějakou náhradu. A jelikož ten záběr teďka už má 4 minuty, tak Nelly na mě bude potom na mesu řvát, jakože co strovolou tak dlouhý záběry. Že to má stahovat. No, takže já to teďka asi pomalu utnu. Půjdu asi do sprchy. Pak si zopakuju češtinu, protože zítra píšeme. To jsem se dneska dověděl. A pak si však ještě večer možná pokecáme. OK, tak zatím, čus. OK, já si teďka nejsem vidět, no to nevadí. Jdu asi spát. Na češtinu jsem se nedostal nějak. Takže věřím, že řeknu Nelly, ale pokud ne, tak like, odběr, komentář, zvoneček, sdílet a uvidíme se u zítřejšího vlogu. Mějte se krásně a ode mě všechno. Čus. OK, už je docela pozdě večer, já jsem se dneska neozvala po tom kyni nějak, no to nebyl čas, ani příležitost, ani nic. Před chvilkou jsem se střílela středeční vlog. Pondělí večer. Má to smysl? Má to smysl vůbec komentovat? I don't think so. No, já půjdu spát. Takže, však to znáte. Like, odběr, komentář, zvoneček, Instagram, Discord, sdílet komentář. Já jsem říkala asi. A uvidíme se zítra. Čus.